Já jsem moc vděčný za to, že jste všichni přišli, že máme teď na tu hodinu, hodinu na čtvrt společně dohromady. A máme se toto téma nesuď, aby se byl souzen. Já se na začátek pomodlím, potom se vrhneme na ten seminář, který máme před sebou. Budeme tady hodně času v Bibli, jestli máte Bibli, tak je to dobře. A jestli máte nějaký sešit, tak si minimálně píšte ty biblické odkazy, jak si to můžete vrátit. A já u nás rozhodu, že si konzultuju kohokoliv, kdo tam přijde, jaký domácí nebo hosté, aby všechno zkoumali. A protože to, že někdo stojí za kazatelnou, ještě neznamená, že vám bude říkat všechno, co je pravda. Takže jestli potřebujete zapsat ty verše, vrátit se k ním, rozkoumat to, zkontrolovat, jestli jsou v kontextu nebo jsou mimo kontext, jestli někdo zneužívá nebo nezneužívá. A to se samozřejmě týká i toho času, který máme teď společně. Takže když si zkuste ty verše hledat, nebo potom asi aspoň zapište, jak se to můžete vrátit. Já se pokusím blíz do hodiny a snad nám zůstane čas na otázky a odpovědi. A vy se můžete potom ptát na cokoliv chcete a já na cokoliv budu chtít odpovím. Takže to bude nějaký fairový, bude to dobrý. Pane Bože, Otče náš, my ti moc děkujeme za dnešní den. Děkujeme za ten čas, který jsme měli ráno s bratrem Nikem ve tvém slově. Díky za to, že ho můžeme otvírat i tady a teď. Díky za všechny ty mladé lidi, které ty si přivedl na tuhle konferenci, na tohle místo. Bože, prosím tě, aby ty si proměňoval naše myšlení skrze tvé slovo. Prosím tě, aby si nám dal porozumění tvému slovu skrze Ducha svatého. A prosíme tě, Bože, abychom i na základě tvého slova mohli žít. Abychom žili ke tvé slávě, ke tvé cti. Abychom následovali Pána Ježíše Krista. Abychom tak opravdu rozuměli tomu, co ty nám ve tvém slovu říkáš. Amen. My žijeme ve světě, kde tím možná jediným horší, možná jedinou horší věcí, kterou můžete udělat, než to, že se opustíte nějakého hříchu, je říct si o někoho, že zřešil. Když o tom přemýšlíte, máte někde kolem sebe někoho, kdo řeší, kdo jde do nějakých věcí, do kterých by neměl. A mnohokrát ve světě je to pokládáno za dobré, za hodné. A to jediné, co je horší, než když někdo udělá něco, co dělat nemá, je, že někdo přijde a odsoudí ho. A žijeme ve světě, kde pomalu není dobré nebo špatné, nevím, jestli jste si toho všimli. A každý má svůj názor, každý má svůj víru, každý jde svojí vlastní cestou. A kdo si ještě, aby si vůbec někoho odsuzoval, kdo si ještě, aby se na někoho poukazoval. A všechno je relativní, všechno záleží na tom, jak se cítíš, jestli z toho máš dobrý pocit nebo špatný pocit, jak ti to hřeje u srdce. A každý má přece právo na ten svůj názor, každý má právo na svoji víru, každý má právo na to, aby jednal tak, jak sám uzná za vhodné. A vy to vidíte ve světě kolem sebe, že když přijde na otázku potratu, jaká je ta odpověď? Jak se cítíš, co ty se rozhodneš? Když přijde na otázku homosexuality, jakkoliv se cítíš, co bude blízké tvému srdci, pokud přijde na otázku změny pohlaví, ale jestli se cítíš, že jsi žena uvězněná v mužském těle, tak samozřejmě je v pořádku, aby si jednal tak, jak uznáš s hlavou. Já se vám musím přiznat tomu, že já jsem byl také prostě v minulosti mužem uvězněným v ženském těle. A potom jsem se narodil a už jsem byl jenom mužem. Já to nechci zlepšovat tyhle otázky, protože otázka potratu, otázka homosexuality, otázka změny pohlaví jsou velice závažnými otázkami. Mně naposledy předevčírem přišel e-mail od člověka, který slyšel nějaké kázání, které jsme měli, ohledně homosexuality a říká, já od narození žiji s tím, že mám touhu po lidech, které jsou stejného pohlaví, ale jsem křesťan a zápasím s tím. A co s tím mám dělat? To znamená, já si uvědomuji, že to jsou velice důležité otázky. Je to velice blízké, je to velice složité, ale my potřebujeme hledat na tyhle otázky biblické odpovědi. A tak když my máme před sebou to téma nesoudit a žijeme ve světě, který nesoudí, který nechává všem volný prostor, tak my začínáme vnímat, že tohleto nesouzení, to nerozlišování se dostává i do církve. To biblické usuzování tam není, souzení se říká, že není důležité, ale já doufám, že my uvidíme, že souzení, rozsuzování a rozlišování je velice důležité, je velice biblické, je důležité pro vás osobně, je důležité pro vaše sbory. I v církvi jsme nyní v době tak nasátými světskosti a tím světským myšlením, že tolerance je to, co je vzácné, tolerance je to, co je dobré, a to, když někdo přijde a poukáže na nějaký hřích, tak ty jsi ten špatný, ty jsi ten, který soudí, ty jsi ten, který je arogantní, ty jsi ten, který má píchu. A
To jediné, co potřebujeme, je láska. Slyšeli jste to někdy, potřebuješ mít více lásky, potřebuješ mít více tolerance. A teologie a doktríny dělají co? Jste někdy slyšeli lidi kolem vás, že říkají, teologie a doktríny ty rozdělují, ty jsou špatné. My nechceme teologie a doktríny, my potřebujeme více lásky a tolerance. A ta moje otázka, která je s tím spojená, je, pokud to opravdu tak je, proč máme důvod tolik teologie a tolik doktrín? Co to někdy přemýšleli, proč vám Pán Bůh dal tolik učení, o kterém říká, že je dobré a že je zdravé a že ho máme bránit. Láska a tolerance zbližují, doktríny a teologie rozdělují. A ta otázka, která je pro mě s tím spojená, jestli teda my máme milovat to, co Bůh nenávidí, a jestli máme přijímat věci, které Bůh nepřijímá. Já doufám, že tak, jak doma čtete, každý jeden z vás Boží slovo, že rozumíte a vidíte, že Bůh rozděluje, že Bůh rozlišuje, že Bůh soudí, že jsou věci, o kterých říká, že jsou dobré, a věci, o kterých říká, že jsou hříšné, dobré nejsou. A tak ta otázka, která je s tím spojená, je, máme my jako křesťané opravdu soudit, nebo soudit nemáme. Ale ten hlavní text, kam má slovo, který chceme projít společně, ať tady nemluvím jenom já sám za sebe, je Matouš 7. kapitola. Matouš 7. kapitola od 1. do 6. verše. A ta otázka je, mají křesťané soudit? Máte vy jako křesťané soudit, rozlišovat, rozsuzovat? Je v pořádku, abyste řekli, toto je správné, toto je špatné, toto je hříšné, toto je bohulibé. A Pán Ježíš říká v 7. kapitole v 1. verši, vy to určitě znáte všichni na spaměť a pro mě to znají na spaměť vaši nevěřící kamarádi, kteří v životě neotevřeli Bibli, protože tohle je ten verš, který znají všichni na spaměť. Jan 3.16 jenom křesťané. Matouš 7.1 i nevěřící. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Že? A tam to končí většinou. Většinou nevíme, co přichází předtím, většinou nevíme, co přichází potom, ale vy si všimnete, že Pán Ježíš pokračuje dál. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Nebo jakým soudem soudíte, takový budete souzeni. A jakou měrou měříte, takovou vám bude naměřeno. Proč tedy hledíš na třísku v oku svého bratra, ale trámu ve svém oku si nevšímáš? A nebo jak můžeš říkat svému bratru, dovol, ať vyjmu třísku z tvého oka a hle, ve tvém oku je trám. Pokryt vše. Nejprve vyjmi trám ze svého oka a pak jasně uvidíš, jak vyjmu třísku z oka svého bratra. Nenávidíte psům, co je svaté, a neházejte své perly před svině, aby je snad nohama nepošlapali, neotočili se a neroztrhali vás. To znamená, máte tady před sebou velice zajímavý text. Už jste na něj slyšeli někdy kázání na tenhle text? Jo? Chvála Pánu Bohu za to. Já doufám, že to bylo biblické. Pravděpodobně to, co jste slyšeli, určitě každý den z vás je právě ten první verš, který byl vytržen z kontextu. Nesuď, abyste byl souzen. Kdo se štíš, že mě soudíš? A vždycky, když vám lidé řeknou, nesuď mě, tak já si myslím, to, co to znamená, to, co oni tím říkají, nech mě, abych si dělal to, co si chci dělat. To je to, co si myslím, se vždycky skrývá za tím, nesuď mě. A když vám řeknou, nesuď mě, tak je to jinak řečeno, nemám zájem se změnit. Chci pokračovat v těch věcech a v tom životě, který si dělám. A kdo jsi ty, aby si mě soudil? Neřekli dokonce Pán Ježíš, abyste nesoudili, protože jinak sami budete souzeni. A tak o co zde jde? O co zde jde v tomhle kontextu? Opravdu Pán Ježíš říká každému jednomu znovuzrozenému člověku, jako když jste znovuzrozeným pro dnešního rána, že nesmíte a nemáte soudit, že nesmíte rozlišovat, že nesmíte rozsuzovat. Je to to, co zde Pán Ježíš má na mysli? Já si myslím, že ne, já jsem o tom přesvědčený a doufám, že na konci toho dnešního semináře každý jeden z vás budete vědět, že to není, co má Pán Ježíš na mysli. A ta 7. kapitola je součástí Matoušova evangelie. 7. kapitola je součástí kterého kázání, které začíná 5. kapitola. Jak to znáte? Kázání nahoře, že? A co dělá Pán Ježíš v kázání nahoře? Vidíme, jak neustále napravuje myšlení lidí. Slyšeli jste, ale já vám pravím. Slyšeli jste, ale já vám pravím. Slyšeli jste, ale já vám pravím. A potom přechází dál v tom jeho nejznámějším kázání, v tom jeho nejpodivuhodnějším a nejkrásnějším kázání, které máme zaznamenáno. Při kterém následují velké zástupy, jsou tam stovky, tisíce lidí. A ty lidé, kteří tam jsou s ním, jsou také farizeové, saduceové, zákonníci, ty, kteří vyučovali zákon. To jsou lidé, kteří tam jsou kolem. A v tomto kázání nahoře Pán Ježíš, já jsem přesvědčen o tom, mluví hlavně a konkrétně těm farizeům. To je proč neustále těm lidem, kteří jsou kolem, ukazuje. Tady je, jak žijí vaši vůdcové, tady je, jak žijí ti slepí vůdcové, kteří vy máte, kteří vám něco říkají. Abyste slyšeli, ale já vám pravím a všechny ty věci, které jsou s tím spojené. A podívejte se, jak Pán Ježíš potom kritizuje v té 6. kapitole, která předchází té 7., to je ten náš kontext, jak Ježíš kritizuje to venkovní náboženství, jak Ježíš kritizuje
přednášku právě těch farizeů, kteří tam z největší pravděpodobností jsou spolu s ním, jsou v tom davu, který byl daleko větší než ta malá skupina, kterou zde máme. Všimněte si, v 6. kapitole, první verši, Ježíš soudí a říká, dávejte si pozor, abyste nekonali svou spravedlnost před lidmi jim na obdiv. To znamená, dávejte pozor, my už tam začínáme cítit to pokrytectví, o kterém Pán Ježíš mluví. Pán Ježíš říká, jsou tady lidé, ty farizeové a saduceové učitelé zákona, kteří žijí spravedlivě jenom proto, aby přijali slávu od lidí. To je první verš. Druhý verš, Pán Ježíš nám dá několik příkladů. Když tedy dáváš almužnu, nevytrhuj to před sebou, jako to činí pokrytci v synagogách a na ulicích, aby je lidé pochválili. A znovu Pán Ježíš druhé verši soudí. Podívejte se, jsou tady pokrytci, kteří dávají almužnu a všem říkají, jdu dát rozbírky, podívejte se, kolik dávám, začněte mě chválit. A Pán Ježíš je odsuzuje, Pán Ježíš říká, tohle je špatné, tohle je pokrytecké. A potom pokračuje dál a říká jim, ale když vydáváte almužnu, tak jednejte tak a tak. V pátém verši, když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Pán Ježíš znova soudí, říká, tady jsou lidé, kteří žijí jako pokrytci. Tady je pokrytecké jednání. Neboť ti se rádi modlí, stojíce v synagogách a na různých ulic, aby je lidé viděli, že? To znamená, mají košatá slova, mají dlouhé věty a jsou pomoci někam, aby je všichni viděli. Pán Ježíš říká, nebuďte jako tyhle ty pokrytci. Namísto toho, když se modlíte, udělejte co? Běžte do své komůrky, zavřete dveře na Bůh, který vidí to, co je skrytu, tak slyšíte vaše modlitby. V 16. verši Pán Ježíš nezastavuje, ale pokračuje dál, když se postíte, nevítejte zaslušilí jako kdo? Jako pokrytci, jako ty farizeové, kteří jsou kolem vás, kteří vám, ti se totiž tváří strápeně, aby lidem ukázali, že se postí, ale vy, když se postíte, pomažte svou hlavu olejem a neprezentujte se na venek, že? To jsou všechno ty věci. A teď potom, když se uděláte ještě do toho kontextu na druhé straně, těch našich 6 veršů, tak uvidíte v 7. kapitole 15. verši Pán Ježíš pokračuje dál a říká, mějte se na pozoru před falešnými proroky, kteří vám přicházejí v roku ovčím, ale uvnitř jsou dravými vlky. Tak já doufám, že vy vidíte v tom kontextu, ve kterém máme zasazeno to vyučování ohledně nesuďte, abyste nebyli souzení. Že na obou stranách Pán Ježíš se vypořádává s pokrytci, vypořádává se s farizeji, vypořádává se s tím, že jsou věci, které nemáme dělat navenek pokrytecky, ale potom nám vždycky dává tu alternativu, jak to máme dělat zbožně, jak to máme dělat správně, jak to máme dělat bohulibě. To si myslím, že je i ten kontext, pro 7. kapitolu 1. a 6. verš. Tady jak nemáte soudit, nesuďte jako pokrytci, že v 5. verši Pán Ježíš říká pokrytče, nejprve, kdyby tady to dáme to. Potom nám ukazuje, jak máme soudit biblicky, jak máme soudit, rozsuzovat, rozlišovat bohulibě. A tak ten pokrytecký soud, o kterém Pán Ježíš mluví, když mluví tady o těch pokrytcích, tak on říká v tom první verši, nesuďte. A znova, já si nemyslím, že tady mluví ke všem křesťanům, nemyslím si, že to znamená, že my jako křesťané můžeme, nebo máme jít a máme přikázáno nesoudit, nerozlišovat. Všechno, co je, tak bereme. Je úplně jedno, jestli kazatel neděli káže A nebo B. Je úplně jedno, jestli káže hinduista, buddhista nebo křesťanský kazatel. Je úplně jedno, jestli smilníš před manželstvím nebo nesmilníš. Protože Pán Ježíš říká, nesuďte. To není, že Pán Ježíš mluví. Pán Ježíš mluví o pokryteckém soudu, ve kterém já přicházím za ostatními lidmi a odsuzuji je, soudím je, proto abych se vyvýšil, proto abych ukázal ostatním lidem, že já jsem lepší než všichni ty lidi. A v tom kontextu těch pokrytců farizeů, vy potřebujete vědět, že to, co farizeové udělali, je, že oni vzali písmo a k tomu písmu přidali nějakých 350 nebo kolik set dalších přikázání. A na základě těch svých lidských vymyšlených přikázání najednou začali posuzovat a odsuzovat ostatní lidi. Přikázání, která byla nebiblická, přikázání, která byly nad Biblí a nad Bohem, přikázání, která si oni sami vytvořili k tomu, aby ukázali všem ostatním lidem, že oni jsou těmi nejlepší. To je to jejich pokrytectví, to je to, kde tady jsou ty naprosto nebiblický, nevhodní, protože jim nejde o to, aby s láskou a s trpělivostí a v milosti ukázali ostatním lidem, tady máš hřích ve svém životě, tady jak se potřebuješ změnit, tady jak máš žít životem, který oslaví Pána Boha. Ale já si vemu ta své přikázání a protože ty nedosahuješ těch mých standardů, které já jsem si vytvořil, tak já tě ponížím, já tě odsoudím bez milosti a bez lásky a tím pádem já budu ještě vyvýšenější. To je ten soud, o kterém tady Pán Ježíš mluví.
Ale pokud zůstanete ve svém životě jenom u 7. kapitoly 1. verše, nesuděl byste byl soudcem, tak potom všechno jde a všechno je možné. A bude to úplně stejný jako svět, budete všechno tolerovat, budete mít naprosto nulové rozlišování a budete velice rukomě nemocnými. Protože stejně tak jako ve vašem životě, když se budete cítit vším, protože chcete být tolerantní, kdo jsem já, abych rozsuzoval, jestli tohle je jed, nebo to jed není, proč bych nemohl jíst mochomůrku červenou a lisohávku zelenou a já nevím, co všechno prostě lidi jedí. Když nebudete rozsuzovat v tom, jakou stravu přijímáte fyzicky, tak pravděpodobně velice brzo vám bude špatně, v horším případě velice brzo umřete. A stejně je to v tom duchovním, když duchovně budeme nasávat všechno, protože Matouš 7.1 říká, nesuděl, abyste byl souzen, tak velice brzo zahynete. A to je to nebezpečí. To je to nebezpečí toho, když vytrhnete verš z kontextu. A tak Ježíš mluví v tom, nesuďte o tom způsobu souzení. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Ve druhém verši, nebo jakým soudem soudíte, takovým budete souzeni. A jakou měrou měříte, takovou vám bude naměřeno. Jinými slovy, farizeové, když se povyšujete a vyvyšujete a máte všechny své soudy, s kterými přicházíte za ostatními lidmi, tak musíte vědět, že se vám to vrátí jako bumerang. Pokud je tohleto způsob života, kterým žijete, tak čekejte, že se vám to vrátí. Někdo přijde a bude se stejným způsobem chovat k vám. A jednoho dne budete stát před božím soudem, Bůh vás bude soudit a vy nejste schopni obstát, protože ta vaše spravedlnost, kterou si myslíte, že máte, ve skutečnosti ji nemáte, tak neobstojí. Dejte si pozor na to, aby se vám to nevrátilo. Jakým soudem soudíte, a to je naprosto legitimní, takovým soudem, takový soud přijmete. A přátelé, jak chcete, aby někdo soudil vás? Jak chcete, aby někdo přistupoval k vám? Chcete, aby někdo, když máte hřích ve vašem životě, když někde klobítnete, když někde ulítnete, aby někdo přišel a hned vás namasíroval a odupoval vás do země a ukázal vám, jak jste strašně špatný, jak jste strašně zlý a jak se to pohnojili a jak je možný, že prostě tady jste řekli takovou blbost, když prostě oni, kteří mají 20 let teologie za sebou a přečtených 350 dní, vědí, že to je naprosto hloupý? Chcete, aby tímhle tím způsobem lidé jednali s vámi? A nebo když někde zřešíte, tak byste chtěli, aby někdo přišel a řekl, hele, prosím tě, jak jsi to myslel, nebo co se stalo? Protože se mi zdá, že tady a tady jdeš tímhle tím směrem, ale možná jsem to špatně pochopil a chci ti pomoct, růst, jestli jsem to špatně pochopil, chvála Pánu Bohu za to, že jsi za Kristem, a jestli jsem to špatně nepochopil a ty jdeš v příchu, nebo věříš nějaký věci, která není biblická, tak já tě miluju a já ti chci pomoct tomu, aby si rostl, chci ti pomoct, aby si rozuměl Bohu lépe, než mu rozumíš a pojď se podívat se mnou tady na ty verši, co byste preferovali ve svém životě? Co byste preferovali? Když někde mluvíte na mládeži, nebo kážete na radosti, nebo kážete v neděli a někde tam něco popletete, chtěli byste, aby všichni najednou začali psát na Facebook, že podívej se na toho Kolaříka, prostě on to tam zastil, tady úplně to zkomolil a zachoptal se a všechny tyhle ty věci a najednou tím, že ho budu soudit tímhle tím způsobem, tak já se budu vyvyšovat? A nebo byste chtěli, aby za váma přišel ten člověk a možná to přehlídl, protože láska překvěnil svý říku a možná ne všechno musím řešit, protože ne všechno je primární otázka, ne všechno je důležité. A buď jenom, aby to přehlídl, protože to není důležité, všichni rosteme, všichni potřebujeme síly. A nebo jestli to důležité bylo, aby za mnou přišel a bavil se mnou o tom, co byste preferovali. Já vám garantuju, že pokud nejste masochista, takže byste preferovali to druhé, aby někdo v lásce přišel a v lásce a s trpělivostí a smělostí vás na něco upozornil. A to je, o čem mluví Pán Ježíš Kristus. Ne to, že nemáme soudit, ne to, že nemáme rozlišovat a rozsuzovat, ale to, jakým způsobem to děláme. Má plno se do farizea a říká, viděli to tak, jak dělá farizeové. Který jenom utlačují a udupávají ostatní lidi pro to, aby byli lepšíma než oni. Ale dělejte to s láskou. To je to, co říká ve 12. verši, té stejné kapitole, v tom stejném kontextu, 7.12, všechno, co byste chtěli, aby lidé činili vám, včetně toho, jak je soudíte, čiňte i vy jim, neboť to je zákon na proroci. Rozumíte tomu? Já doufám, že ano. Ten problém farizeů my vidíme v tom 3. a 4. verši. Sledujte se mnou ten kontext. Proč tedy hledíš na třísku v oku svého bratra, ale trámu ve svém oku si nevšímáš? A nebo jak můžeš říkat svému bratru, dovol, ať ti vyjmu třísku svého oka, a hle, ve tvém oku je trám. Tak vidíte, na co se Pán Ježíš poukazuje?
Pán Ježíš tady poukazuje na farizejství, na pokrytectví. Máte trám ve svém vlastním oku. Máte nějaký ohromný hřích ve svém životě. A s tím trámem jdete za nějakým jiným člověkem a zatímco máte trám ve svém vlastním oku a nic jste s tím neudělali, tak začnete tomu druhému říkat, dovol mi, abych ti vydal třísku ve tvém oku. A Pán Ježíš říká, to je pokrytectví, takhle se to nedělá. Není to o tom, že nemáš soudit, ale je to o tom, že máš napřed pořádat hříchem ve svém vlastním životě. A tak to je ten problém, který měli farizeové. Myslíte si, že tříska v oku je něco zásadního, nebo něco, co není potřeba řešit? Kdybyste měli třísku v oku, vadilo by vám to? Já doufám, že by vám to vadilo. Měli jste někdy třísku v prstu? Měli jste někdy třísku pod nechtem? To je jako hodně špatný. Měli jste někdy třísku v kodile, kde máte spoustu nervů? Že to znamená, Pán Ježíš tady nemluví o tom, že člověk, který má třísku ve svém oku, nepotřebuje pomoc. Že když ji tam necháte, budete mít zánět, přijdete o zrak, je velice bolestivé, velice nesnesitelné. Ten člověk potřebuje, aby mu někdo pomohl. Že pravděpodobně nebude volat otce, protože táta přijde s kombinačkama a řekne tak pojď a začne mu je táhat. Pravděpodobně bude volat maminku, protože maminka bude něžná, bude jemná, bude hodná, bude milá a jemně to vydá. Ale to nic se mění na tom, že ta tříska musí ven. A předtím, než ta tříska přijde ven, se musí stát co? My jsme nebyli pokryci, musíme se napřed vypořádat dříkem v našem vlastním životě. A všimněte si, tak k čemu dojdeme. A kdybych na to zapomněl, tak vám to radši řeknu už teď. Ale není to o to. My si nikdy jako křesťané nemůžeme říct, já mám hříchy ve vlastním životě a proto nemůžu jít za někým, abych ho napomenul v jeho životě, abych mu pomohl rozsoudit a soudit věci v jeho životě. Já doufám, že to z toho textu uvidíte. Že to není o tom, všichni jsme hříšníci a nikdo nikomu jinému nemůže pomoct v tom, aby rozsuzoval věci, které jsou v jeho životě. Ale je to napřed se vypořádej se svými věcmi. A potom jako hříšník, který řešil a který přijal Boží milost, běž v milosti a lásce za ostatními. A suď to je chování, suď a to, co oni učí, suď to, co oni věří, ale dělej to s milostí a dělej to s láskou, nebuď jako pokrytec. Nejprve vyjmi trám ze svého oka a pak jasně uvidíš, jak vyjmout třísku z oka svého bratra. Pokrytče. Vidíte v tom pátém verši, ke komu Pán Ježíš mluví? Já myslím, že mluví ke stejným lidem, ke kterým mluvil v té 6. kapitole. Tohle, jak to dělají pokrytci, tak vy to nedělejte. Takhle, jak pokrytci se postí, takhle, jak pokrytci dávají almužny, tady, jak pokrytci se modlí. A pak tam vždycky říká, ale vy jednejte tak a tak. Tady v tom soudu nám Pán Ježíš ukazuje, pokrytci soudí tak a tak, ten jejich soud se jim vrátí na jejich hlavu. Ale vy to dělejte jinak. Také si všimněte, že Pán Ježíš neříká, nesuď a jenom si vydej vlastní trámče, když to zopakujeme. Není to také jenom o tom, že se každý máme vypořádat s říkem ve vlastním životě. Potřebujeme jít za bratry a sestrami, kteří jsou kolem nás. To samozřejmě vyžaduje soud. Vyžaduje to rozsuzování. Je to, co ten bratr nebo sestra v Kristu udělali hříchem? A nebo je to jenom otázka křesťanské svobody? Že jíst vepřové. Je hřích, když budete jíst vepřové? Je to hřích, nebo je to otázka křesťanské svobody? Je to otázka křesťanské svobody. Dát si pivo. Je to hřích? A nebo je to otázka křesťanské svobody? Otázka křesťanské svobody. Jít a vyspat se svojí holkou před svatbou. Hřích, nebo otázka křesťanské svobody? Nesuď! Chceš, aby si soudil. Když jí říká, nesuďte, nebo budete soudzeni. Samozřejmě, je to otázka hříchu, že? Ne křesťanské svobody. Ale my potřebujeme si uvědomit, že Boží slovo nám dává v určitých oblastech prostor k tomu, že ty to máš nastavený jinak, já to mám nastavený jinak. A je to v pořádku. A tak já mě za někým jdu, tak se potřebuju zamyslet. Je to otázka hříchu, nebo je to otázka křesťanské svobody? Dal si jedno pivo, anebo se opil jak opice a prostě je špatným svědectvím. Rozumíte mi? Jo. Potom taky potřebuje rozlišovat, jestli se jedná o to, že nějaký člověk řekl, Ježíš není jediná cesta do nebe, anebo řekl něco jiným způsobem, než my bychom to řekli, anebo my věříme na křest ponořením a oni věří na nějakou jinou formu křtu, anebo my máme památku večeře páně z jednoho kalicha, oni mají z 20. Jsou to věci, které potřebujeme rozsuzovat
Potřebujeme za nima jít, přikrýt ten hřích láskou, protože je to něco výjimečného, je to něco menšího. Já doufám, že si uvědomujete, že kdybychom vždycky chodili za každým s tím hříchem, který oni spáchali, tak nebudeme dělat nic jiného, než jenom, že se budeme napomínat, kdo kde zřešil. Rozumíte tomu? To je proč je tak jedinečné, že nám Boží slovo říká láska překryje množství hříchů. Ale pokud vidím svého bratra z mládeže, jak jde se sestrou z mládeže někam a vidím, že dělají něco, co dělat neměli, nemají, tak si neřeknu, jeho láska překryje množství hříchů a potřebuji za ním jít, protože očividně je to úplně na jiný úrovni, aby bylo to mluví jako na úplně jiné úrovni, než nějaké maličkosti, drobnosti, kde prostě jednou šlápneme vedle v úzovkách, aniž bychom zlehčovali ten hřích. A tak je to láskyplná věc, když můžete pomoci vašim bratřím, vašim sestrám s tím hříchem, který mají v jejich životě, nebo když věří něčemu, čemu by věřit neměli. Kdo to byl v knize skutků, za ním přišel Priscila a Aquila za ním přišli a viděli, že káže dobře, že káže dobré evangelium, ale v některých věcech byl trochu mimo a tak ho ještě doučili. Pamatujete si na něj? Byl to Apollos, nebo kdo to byl? Byl to Apollos, dobrý, já si to pamatuju dobře. To znamená, to jsou všechno věci, které potřebujeme zkoumat. Ale to sebou vyžaduje, to vyžaduje to, že budeme rozsuzovat, že budeme soudit, že budeme rozlišovat. Je to biblické, ale není to biblické. V dnešní době by vám spousta lidí i mnoho kazatelů rádo nám mluvilo, že je to všechno jenom o tom, jak ty vykládáš písmo. Když máme nějaký text a ono záleží na tom, jak to vyložíš a je mnoho výkladů a nemůžeme přesně určit, který výklad je správný a který je špatný. Opravdu si myslíte, že vševědoucí Bůh, který se zjevil svému lidu, který je autorem jazyka a všech těch věcí, který je Bohem, který se dává poznat lidem, se chtěl zjevit tak, aby mu nebylo porozuměno? Opravdu si myslíte, že Bůh, který je v nebesí, který se zjevuje svému lidu, touží potom, aby jeho lid, aby jeho ovce nevěděli, kterým směrem mají jít a celý život si říkali, tyjo, ale ono to vlastně úplně jedno, protože tenhle ten verš může být proložený 36 různýma způsobama. A nebo nám Pán Bůh dal své slovo tak, aby bylo jasné, aby bylo srozumitelné a zasadil ho do určitého historického pozadí a zasadil ho, nebo dal ho zasad v určité gramatické formě, aby na základě toho historického pozadí a té gramatické formy my jsme se mohli dopídit tomu původnímu záměru, tomu, co Bůh říká ve svém slově a mohli jsme říct, tohle to je hřích a tohle to hřích není. A tady je to otázka křesťanské svobody a tady je to otázka hříchu. Jak by Pán Ježíš nebo apoštol Pavel mohl říct kdykoliv, nečetli jste? Pamatujete to, Pán Ježíš, že apoštol Pavel dělal docela často. Že mluvil s farizeji, mluvil s lidmi, kteří jsou kolem něj. A když mají nějakou otázku, tak co jim říká Pán Ježíš? Nečetli jste? Neznáte písma? Vy jste to neviděli? Vy jste o tom nikdy nepřemýšleli? Vy jste nebyli v synagóze? A tam nikdo nečetl tenhle ten text? A to, co nám to velice jasně ukazuje, je, že písmo má jeden význam. A Pán Ježíš říká, to, co jste četli, když to správně pochopíte v tom historickém pozadí a v té gramatické struktuře, tak ten text, to, co říká, je to, co ten text říká. Jak? A pokud má jeden text 50 významů a my hlavně nesmíme soudit a nesmíme říct, co teda vlastně ten text říká, tak potom Pán Ježíš nemohl říkat ty věci, které říkal apoštol Pavel, nemohl říkat věci, které říkal, protože oni předpokládají, že lidé rozumí tomu, co Bůh napsal v jejich slově. Rozumíte tomu? Tak. Ale v momentě, kdy si necháte jeden verš, nesuď, abych nebyl souzen, jinak řečeno, neříkej mi, kde hřeším, protože já chci pokračovat v tom svém hříchu, a neříkej mi, kde mám nějakou špatnou teologii, kde překrucuju písmo, protože mě se to hodí do krámu a já chci tímhle tím způsobem života, potom je to úplně jiná písnička. A Pán Ježíš zakončuje, a všimněte si ten šestý verš, já jsem přesvědčen o tom, patří pořád a do toho odstavce s tím soudem. Já mi přemýšlím o tom, jestli už je to součástí té myšlenky, kterou máme, nebo je to součástí té další myšlenky, která přijde. A když se na to podíváte gramaticky, tak já si myslím, že to patří do té části ohledně toho soudu. A Pán Ježíš pokračuje a říká, nedávajte psům, co je svaté. Neházejte své perly před svině, aby je snad nohama nepošlapali, neotočili se a neroztrhali vás. O čem tady Pán Ježíš mluví? Proč zakončuje toto vyučování ohledně toho, že nemáte nikoho soudit? Tím, že soudí. Takže říct o někom, že je pes, nebo že je
že je jako svině a vypředně házíte svoje prvy, tak to jako není moc tolerantní, jestli jste si to nevšimli. A není to moc lánský prvý. To znamená, máme tady nejznámější vyučování na to, že křesťané nesmí soudit. Pan Ježíš zakončuje tím, že soudí jako vážně? Jako pan Ježíši, nevidí si do vlastních úst? Zbláznil se, jste schizofrenik? Nevíš, co říkáš? Nevíš, co jsi řekl první verši, že teď v šestém verši říkáš úplně něco jiného? A že Ježíš mluví. Já si přesvědčený o tom, že zakončuje jeho vyučování o souzení tímhletím způsobem, tímhletím odsouzením, protože i v souzení, i v rozlišování, i v rozsuzování my potřebujeme rozsuzovat a rozlišovat. A v tomto konkrétním případě potřebujete rozsuzovat, jestli mluvíte k lidem, kteří jsou znovu zrození a kteří touží po nápravě a kteří, když budou konfrontováni s Božím slovem, tak jim to udělá radost a budou se chtít změnit, protože mají Ducha Svatého. A nebo mluvíte k psům a ke sviním, které v té Ježíšově kultuře znázorňují ty, kteří jsou nečistí. Že dneska vy, co máte pejsky doma, tak vy se k něco milého, máte ho doma, je to mazlíček, ale v Ježíšové kultuře a psi byly vyvrhalé. Lidé neměli doma psy jako mazlíčky, byla to divá zvěř, která útočila na lidi, která byla nebezpečná, která roznášela nemoci, to znamená pes je tím nečistým, to stejné svině, prase, vy určitě víte, že to bylo zvíře, které bylo nečisté, Židé je nepěstovali doma proto, aby měli ráno v neděli slaninu s vajíčkama, protože to nečisté zvíře a opět velice nebezpečné, tak jak žije někde venku. A tak pán Ježíš zakončuje to své vyučování osouzení tím, že ukazuje, že tak je potřeba soudit a rozlišovat a rozsuzovat, ke komu mluvím, protože se může stát, že budu mluvit člověku, který je nečistý, který je neznovu zrozený, který je v mně, který chce jít tou svojí vlastní cestou, který chce dál pokračovat v těch svých vlastních věcech. A když já těmto nevěřícím budu přinášet to slovo Boží a tu konfrontaci a ty věci, které jsou potřeba, tak si musím dát pozor na to, aby oni se neotočili, nepřišli a nepošlapali. I v tom vašem souzení potřebujete soudit, ke komu mluvíte. A někdy je čas na to, aby už jste neřekli další slovo, sebrali se a vešli. Je to biblické, samozřejmě, že je to biblické. Když se podíváte do knihy skutků, co udělal apoštol Pavel, když přišel do nejrůznějších měst a tam ho nepřijal. Tak třeba jim to řekl ještě jednou, a když pořád mu oponovali a nechtěli to přijmout, sundal si sandále, vyprášil si prach z bot a odešel, že nebude kázet pravdě před svině. Ale to, co to znamená, je před nevěřící, kteří nechtějí přijmout tu zprávu evangelia. Na jiném místě Pavel vyprášil prach ze svého pláště. Proč? Protože přišel čas, kdy nebude dávat psů to, co je svaté. Co je svaté? Boží slovo. Kdo jsou psi? Ty, kteří jsou neznovu zrození, kteří nechtějí mít nic do činění s Božím slovem a nebude házet své perly nebo perly Božího slova před neznovu zrozené lidi, protože by se jenom otáčeli, přišli a roztrhali. To znamená, i v tom souzení vy potřebujete soudit a rozsuzovat. Jestli je to někdo, kdo touží potom jít za Kristem, nebo někdo, kdo touží po své vlastní cestě. Někdo, kdo touží po proměně a posvěcování uvnitř v jeho srdci, nebo někdo, komu jde jenom o tu fasádu, někdo, kdo je jenom pokrytec, někdo, kdo chce jenom dobře vypadat před lidmi. A tak je to velice důležité. A tak přátelé, bratři a sestry, minimálně vy z vás, kteří jste v Pánu Ježíši Kristu, vy potřebujete soudit, potřebujete rozlišovat, potřebujete rozsuzovat. To jsou všechno různé formy toho, co to znamená. Já doufám, že vidíte teď, když jsme prošli toho Matouše, jak by to mohlo vypadat, kdybychom ten jeden verš vytrhli z kontextu. A jak to vypadá, když ho zasadíte do toho kontextu, ve kterém se nachází. A kontext je velice důležitý. Potřebujete vědět, o čem Pán Ježíš mluvil předtím, potřebujete vědět, o čem Pán Ježíš mluvil potom. A potřebujete zde vidět, že Ježíš Kristus nemluví o tom, že křesťané nemají soudit, ale mluví o tom, jakým způsobem soudíme, aby to nebylo pokrytecké. A v tomhletom textu vidíme, že soud a rozlišování je nutné. Kde jste v tomhletom textu viděli, že soud, rozlišování a rozsuzování je nutné? Kde jste to v tom textu viděli? Perfektní, to znamená, musím rozsoudit napřed ve svém životě, jestli mám trám, potom musím rozsoudit u svého bratra nebo sestry, jestli má třísku boku a jestli je potřeba se s tím vypořádat nebo ne. Kde dál jsme viděli rozsuzování a soud v tomhletom samotném textu?
výborný, jestli je to pes, nebo jestli je to svině, že v tom, jak to říká Pán Ježíš, nemyslím, že to tak, jak to funguje v té dnešní době, když někoho nazveme tímhletím slovem. A nesoudil sám Pán Ježíš, když řekl ostatním, nesuďte? V momentě, kdy někomu řekneš nesuďte, tak ho soudíš, protože předpokládáš, že soudíš a říkáš mu, aby nesoudil. To znamená, tam taky vidíme, že Pán Ježíš soudil. Za chvilku uvidíme v Janově, že přikazuje, abychom soudili spravedlivým soudem. Tak co, co jdeš si, neprořekni si, jako co ta Bible má, ty. A jednou nesuď, potom suď spravedlivě, a co mu jde? Co Pán Ježíš dělal, kdybyste se podívali do Matouše 23. kapitole, projděte si to, teď to nemusíte hledat. Ale co Pán Ježíš dělal, když nazýval farizeje pokrytci, pamatujete na to? Běrává pokrytci. Nesuď Ježíši, nepamatuješ si na to, co si řekl? Běrává pokrytci, slepí vůdcové, blázni, slepci, obílené hrody. Pán Ježíš soudí, Pán Ježíš vynáší soud. Nad tím to lidi rozsuzuje, kým jsou. Jeden vzácný bratr, možná jste o něm slyšel, jmenuje se Paul Washer, pronesl takovou památnou větu, která udeřila hřebíček na hlavičku. On říká, vždycky, když za mnou někdo přijde a říká, nesuď, abys nebyl souzen, tak já mu odpovídám, nepřekrucuj písmo, aby se byl jako satan. Protože když za vámi někdo přijde s tím, že Matouš 7.1 říká, nesuď, abys nebyl souzen, tak jste jako satan, který překrucuje písmo, který vytrhává písmo z kontextu, protože to vůbec není to, o čem Boží slovo mluví. Vy potřebujete dát pozor na to, abyste nebyli jako satan, který překrucuje Boží slovo. Kvůli tomu, že si chcete nechat svůj hřích, který máte ve svém životě, tohle vám to umožní, abyste ho měli, protože kdo jsou ostatní lidi, aby vás soudili a rozsuzovali a odsuzovali. Je to velice důležité i pro církvi. Tak já jsem přesvědčen o tom, že pokud milujeme Boha, potom musíme milovat pravdu. Není to tak? Proč pokud milujeme Boha, musíme milovat pravdu? Protože on je pravda. Výborný. Pán Bůh je pravda. Pokud je pravda, znamená to, že jsou věci, které jsou nepravdou. Samozřejmě. Se vždycky líbí, jak politici tváří v tvář, mluví nějakému jinému politikovi a oni nikdy neřeknou. Právě jste řekli lež, jo? Pane Babiši, právě jste řekli lež. A vždycky řeknou, to, co tady pan Babiš řekl, to není pravda. Ono to zní tak jako líp, nepravda, to, co jste řekli, jsou samé nepravdy, jo? Ale ve skutečnosti nepravda, když ji nazveme tak, jak ji potřebujeme nazvat, tak je lží a pokud je Bůh Bohem pravdy, tak je lež, pokud je biblické učení, kterého se máme držet a které máme následovat a které máme bránit, no tak je také nebiblické učení. Nepotřebujeme bránit pravdu. Pokud milujeme Boha, potom potřebujeme milovat i farize. Potom potřebujeme milovat i falešné učitele. A je tam nějaký moment, kdy my potřebujeme a chceme a toužíme potom s nimi sdílet evangelium. Já doufám, že máte takový moment. Doufám, že nesoudíte jako pokrytci, který si říká, já farizej, já zaslouží si peklo, jo? Nebo tady nějaký muslim zaslouží si peklo prostě, jo? Nebo ty jsi na mě byl hnusnej, tak já ti neřeknu evangelium a ty skončíš pekle. To je přesně ten soud, který nemám mít. Ale my potřebujeme, když milujeme Pána Boha, potřebujeme milovat do určité míry ty falešné učitele a potřebujeme je upozornit na to, co je falešné v jejich životě. Kde káží falešné evangelium, kde oni věří falešnému evangeliu, proč? Protože každý, kdo nevěří tomu pravému biblickému evangeliu, že jsme zachráněni jedině z milosti, jedině skrze víru, jedině v Pána Ježíše Krista, tak bude trávit věčnost kde? Bude trávit věčnost pekla. Bude trávit věčnost ve věčném odloučení od Boha. Zajisté, nikdo z vás nechcete, aby i váš nejhorší nepřítel trávil věčnost odloučení od Boha. Že my chceme, aby si šeli tu dobrou zprávu, potom možná přijde moment, kdy řekneme, už to není na nás, Duch Svatý bude muset pracovat v jejich životě, ale je to velice důležité milovat pravdu, protože Bůh je pravda. A tak několik příkladů toho, že je potřeba soudit, že je potřeba rozsuzovat. Kdybyste si řekli, hele, Kolařík tady jenom vytrh Matouše 7. kapitolu z kontextu a pořádně nepřesvědčil. Já mám vám několik příkladů. My potřebujeme soudit spravedlivým soudem. Jan 7.24, slova Pane Ježíše Krista. Nesuďte podle zdání, nebuďte pokrytci, nekoukejte na to, co je navenek, ale suďte spravedlivým soudem. Ježíš nedovoloval ten pokrytecký bezcitný soud farizeů, o tom jsme mluvili, kterým oni byli vinní, když se sebe ospravedlnili, té své sebe spravedlnosti
soudili ostatní, ale vyžaduje, abychom soudili tím spravedlivým soudem, abychom soudili věci morální, abychom soudili věci teologické. Máme soudit všechny věci. 1. Korinským 2, 15 a 16. Duchovní člověk však posuzuje, soudí všechno a sám není od nikoho posuzován. Máme soudit hřích v církvi. Pamatujete na to 1. Korinským 5, 13? Co se stalo v 1. Korinským 5. kapitole? Pamatujete? Tam byl ten člověk v korinském sboru, který spal s manželkou svého otce. A apoštol Pavel na to upozorní a říká korinským, takovýhle věci se nedějou ani mezi pohanama, který žijou kolem vás. A to, co říká v 5. kapitole 3. verši je, neboť já, Pavel, ač tělem vzdálen, nejsem zrovna v tom vašem korinském sboru, duchem však přítomen, už jsem, jako bych byl přítomen, vynesl rozsudek. Už jsem soudil, už jsem rozsoudil, už jsem rozlišil, jak se věci mají, nad tím, kdo takový čin spáchal. A apoštol Pavel soudil? Ano, ve stopách Pána Ježíše Krista a vynáší spravedlivý soud. Nazývá hřích hříchem. Vy si možná řeknete, no, ale to je apoštol. Apoštol nemůžou, my nemůžeme. Opravdu, co říká ve 12. verši? Proč bych měl soudit i ty, kdo jsou mimo nás? Nesoudíte snad vy, vy všichni v tom korinském sboru, kteří nejste apoštolové, nesoudíte snad vy, ty, kdo jsou uvnitř? Není to vaše práce? Nemáte rozsuzovat, rozlišovat a soudit tyhle ty věci s láskou a smilostí a strpělivostí, ale když vidíte někoho, že spí s manželkou svého otce, vy ho necháte ve svém sboru. A to je skutečně ten kontext, co apoštol Pavel říká. Pavel říká korinským, vy si myslíte, jak nejste úžasnýma křesťanama, že tolerujete tohohle člověka ve vašem shromáždění. Zbláznili jste se, korinští? Nemáte kousek cudnosti a soudnosti? Nerozumíte Božímu slovu? Nerozumíte tomu, že ta vaše tolerantnost je naprosto scestná, nebiblická, jdoucí proti Bohu a nikomu nepomáháte? Což pak vy nemáte soudit a rozsuzovat tenhle ten hřích a dát toho člověka do zborové kázně? Já už jsem ho soudil a teď ho máte soudit vy pro jeho dobro. Proto, aby jeho duše byla získána. A v 2. listu korinským vidíme, že pravděpodobně ten člověk činil pokání a Pavel říká korinským, nyní ho pozvěte zpátky. A vidíte ten rozdíl mezi tím pokryteckým soudem a tím soudem, který má sloužit k tomu, že chceme získat toho člověka, že chceme napravit jeho mysl, aby šel za Pánem Ježíšem Kristem. Máme soudit věci mezi bratry. 1. korinským 6.5. Pamatujete na to? 1. korinským přestane bere křesťana k soudu a ty mi dlužíš, tak ty tady vedou prostě před soud a Pavel říká, to říkám vaší hambě. Je to vaší hambě, když se křesťané vedou k soudu. To není mezi vámi žádný moudrý člověk, který by mohl rozsoudit své bratry. Fakt tam jako nemáte nikoho mezi vámi, kdo může říct, hele, tenhle ten bratr jednal spravedlivě, správně následoval Krista, tenhle ten bratr se proti němu prohřešil a tady je, jak se věci mají dát dohromady. No pokud nesuďte, abyste nebyli souzeni, tak nemůžeme. Kdo jsme my, abychom řekli, kdo tady zřešil? Pavel říká, zbláznila jste se. To tam fakt nemáte jednoho, který má IQ větší než 15 a jednoho, který četl víc v Bibli než jenom Matouš 7.1, aby nemohl rozlišit, který zřešil a který nezřešil, jak si máte naložit. Přátelé, tady je další věc. Věděli jste, že máte soudit kázání? Otázka je, jakým způsobem budete soudit kázání, k tomu se dostaneme za chvilku, ale 1. Korinským 14. kapitola 29. verš. Proroci ať mluví dva nebo tři, a ti ostatní ať rozsuzují. Pamatujete na to? A je to ten moment, kdy apoštol Pavel mluví o duchovních darech, ale uprostřed těch duchovních darů nám ukazuje na to, jak to funguje v církvi, co církev má dělat. A to, co apoštol Pavel říká, je, když se někdo před vás postaví, když tam máte toho proroka, který mluví Boží slovo, tak všechno jde. Okay? To znamená, hlavně, že je zakazatelný. Když je zakazatelný, tak je neomylný. To je to, co to znamená. Když je to radikulářík, tak všechno, co říká spolu zakazatelný, je pravdivé. To znamená, je nám úplně jedno, co říká, protože je na svatém místě, kde je neomylný. A protože víme, že je to kolařík s mužimi, tak je neomylný. To je to, co jim Pavel řekne. Jo? Tomu věří římskokatolická církev. Jo? Papež, když sedí na Petrově stolci, tak je to neomylný. A zavřete uši, zavřete oči, zavřete nos, zavřete cokoliv, jo? Protože prostě to je daný. Ale písmo nám říká, když mluví proroci, ať mluví dva nebo tři postupně,
A ti ostatní, kteří tam jsou, mají rozsuzovat. Víte, co to znamená? Že učení, které je biblické, a učení, které je nebiblické, a každému v tom korinském sboru mělo být jasný, co je biblické a co je nebiblické. A když tam řekl ten kazatel na tom svatém místě zakazatelnou něco nebiblického, tak s úctou a s láskou lidi měli přijít, zeptat se, hele, opravdu jsi to tak myslel, možná jsem to špatně pochopil, ale pokud viděli, že opravdu učil, nějakou heresi učil něco, co je nebiblického, tak ho měli napomenout, měli to ukázat, mají soudit, mají rozsuzovat to kázání. Je úplně jedno, kdo jste, je úplně jedno, kde jste, je úplně jedno, za jakou kazatelnou stojíte. A přátelé, uděláte velice dobře, když každou neděli budete mít otevřené písmo pod kazatelnou ve vašich sborech. A v lásce a s úctou budete kontrolovat ty, kteří vám káží. A budete kontrolovat, jestli je to v kontextu. A až někdo přijde a vás bude kázat Matouše 7.1 a bude hlásat nesujte, abyste byli souzení, tak vy potřebujete s pokorou a s úctou a s láskou přidat 6. kapitola, 7. kapitola, tady je nějakých pár dalších věcí, prosím tě zváž to, protože si myslím, že to, co si řekl, je naprosto nebiblický, je naprosto zcestný, a není dobrý pro tebe, není dobrý pro nás, není dobrý pro nikoho, můžeš to prosím tě zvážit. Máme soudit kázání. Proč? Matouš 7.22.23. Mnozí mi onen den řeknou, pane, pane, což jsme tvým jménem neprorokovali, a tvým jménem nevyháněli démony, a tvým jménem neučinili mnoho mocných činů. Pamatujete si na to? A rozumíte tomu, co se tady děje? Pane, pane, tvým jménem neprorokovali, tvým jménem nevyháněli démony, tvým jménem neučinili mnoho mocných činů, a co jim řekne pán Ježíš? Nikdy jsem vás neznal, odejděte ode mne, činitelé nepravosti. A všimněte si, že pán Ježíš říká, nikdy jsem vás neznal. Ne, nějakou dobu jste byli mýma ovcema a nějakou dobu jste tyhle ty věci skutečně dělali ve mé jménu, ale potom jste odpadli a já vás už teďko neznám, dřív jsem vás znal a teď už vás neznám. Ale pán Ježíš říká, já jsem vás nikdy neznal. Co to znamená? Že oni prorokovali ve jménu Ježíše Krista, ale nějakého jiného Ježíše, protože skutečně Ježíše nikdy neznal. Oni dělali mocné činy a mocné zázraky ve jménu Ježíše, ale byl to nějaký jiný Ježíš, protože sám Ježíš Kristus říká, já jsem vás nikdy neznal. Ne, znal jsem vás a v té době jste to dělali ve mé jméno, ale už vás neznám, protože jste opadal, já jsem vás nikdy neznal. Co vám to ukazuje? Co vám to říká? Že je spousta lidí, kteří budou kázat ve jménu Ježíše Krista. Jsou lidé, kteří budou dělat mocné činy ve jménu Ježíše Krista a nemají s biblickým Kristem nic společného. To je, co tenhle ten text znamená. A vy budete velice moudrými, když budete rozsuzovat, soudit a rozlišovat, jestli se jedná o někoho, kdo opravdu učí písmo a učí Krista biblického anebo nějakého jiného Krista. Já vám nemůžu říct, kolik e-mailů dostávám od lidí z České republiky. Protože já jako kazatel občas musím poukázat na nějakou akci, která se děje ve jménu Ježíše Krista a říct, hele, tyhle ty učitelé, který tam jsou, já je sleduju posledních 10 nebo 15 let, to znamená, vím, co učí, vím, jaká je jejich historie, rozumím tomu, jaká je jejich teologie a není to jenom o tom, že teď je nějaká akce a já ji potřebuji kritizovat. Ale zkoumám tyhle ty věci. A to je to, co by měl dělat každý kazatel, každý pastýř, protože my máme chránit stádo. A je někde nějaká akce a vy poukážete na tom, že jsou tam učitelé, kteří jsou falešnýma učitelama. A víte, co se stane? Přijde vám hromada e-mailů a jeden z hlavních argumentů je, například psal jeden pán, potom, co jsme měli debatu, on uzdravil tisíce. Kolik jsi uzdravil ty? A říkám, já jako nikde v písmu nevidím, že člověk má být posuzovaný podle toho, kolik lidí uzdravil. Četli jste to někdy v písmu? Seš biblickým kazatelem, pokud za sebou máš tisíce uzdravených. A pokud si nikoho neuzdravil, tak seš od satana. A seš falešný. To nikde v písmu není. Že to není, jak posuzujeme. My neposuzujeme na základě těch věcí. A navíc nám písmo samo říká, že mnozí budou dělat mocné činy ve jménu Ježíše, ale Ježíše nikdy nezná. To znamená, to není ten test, který posuzujeme, jestli je někdo falešný nebo není falešný. Ale v dnešní době, obzvlášť mezi vámi mladými, to je ta tendence, kterou máte.
je nějaká akce, je tam někdo, kdo bude hlásat Ježíše, všichni ho nazývají evangelistou a budou tam křesťanský písně, no tak tam jedeme. A už nezkoumáte, co učí, nezkoumáte tu teologii, nezkoumáte ty doktríny, nedíváte se na pozadí těch učitelů, ale hlavně, že je to křesťanský, hlavně, že to má nálepku Ježíš. A Ježíš vám, sám vám říká, že mnozí přijdou v jeho jménu a on je nikdy neznal a nikdy to s ním nebylo nic společné. Rozumíte tomu, jak je to nebezpečné? My, co jsme kazatelé, my nekritizujeme jenom kvůli tomu, abychom někoho kritizovali. Ale protože jsme vykazatelnými a zodpovědnými za to staré boží, které nám bylo svěřeno, potřebujeme varovat ovce před tím, že přišli vlci, kteří přicházejí v roku ovčím, v roku beránčím, a kteří přišli proto, aby ne to stádo vedli, ne to stádo sytili, ale aby to stádo trhali a ničili. Tak to je to, co zde máme před sebou. Já mám ještě 10 minut, aby jsme pak měli ještě trochu místa na otázky. Ještě jste nikdo neprošli, možná kvůli tomu, že se zamknul dveře. Ale já mám ještě jednu věc, kterou mám na mysli, kterou s váma chci sdílet. Druhý list Korinským mluví o tom v 11. kapitole ve 3. a 4. verši, že máme soudit ty, kteří káží falešné evangelium, máme soudit ty, kteří káží falešného Krista a máme soudit ty, kteří přichází v jiném duchu. Máme rozlišovat, máme rozsuzovat a máme ukázat, toto je biblické, toto biblické není. Je úplně jedno, jakou tomu dal nálepku, protože to není v souladu s písmem. A ve 3. verši 11. kapitole 2. listu Korinským Pavel říká, bojím se, aby snad tak jako had svou vychytralostí sferohebu nebyla porušena i vaše mysl a neodvrátila se od upřímné a čisté odanosti Kristu. Neboť když někdo přichází, a všimněte si, a hlásá jiného Ježíše, může někdo hlásat jiného Ježíše, nebo každý, kdo říká Ježíš, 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 mluví o Ježíši Kristu. Ne, jsou jiní Ježíšové. Potřebujete rozlišovat. A hlásá jiného Ježíše, než jsme hlásali my, nebo když přijímáte jiného ducha, nebo jiné evangelium, než jste přijali, klidně to snášíte. A přátelé, v dnešní době žijete v církvi, která nerozlišuje, která nerozsuzuje, protože Matouš 7.1 říká, nesuď, abyste byl souzen. A přijímá jiného Krista, přijímá jiné evangelium a přijímá jiného ducha. Lidně to snáší. A to varování, které Pavel adresoval do Korintu, je adresováno dnešního dne vám. Potřebujete být zboží milosti moudřejším než korinští. A to konkrétní téma, které já mám na mysli, a jestli jste přišli na seminář a věděli jste, že tady bude Kolaří, tak jste věděli, že na to musí přijít, a to je ekumena s římským katolicismem. Náš sbor v Kuřimi jsou lidé, kteří jsou obráceni z římských katoliků. Můj dědeček vyrůstal v římskokatolické rodině a pro jeho víru byl vykopnut z římskokatolické rodiny. My máme v našem městě spoustu římských katolíků, kteří věří falešnému Ježíši, následují falešného ducha a věří ve falešné evangelium. A my je milujeme a sdílíme s nimi biblické evangelium a doufám, že každý jeden z vás také. A doufám, že rozumíte tomu, že potřebujete rozlišovat a rozsuzovat to, co je biblické a to, co je nebiblické. Římanům 16. kapitola, 17. verš. Vybízím vás, bratři, abyste si dávali pozor na ty, kdo působí roztržky a pohoršení proti učení, kterému jste se naučili, vyhýbejte se jim. To znamená, jsou lidé, kteří přicházejí s jiným učením a přichází proti tomu biblickému učení a vy s nimi nemáte líst do postele v duchovním slova smyslu. Vy s nimi nemáte mít jednotnou platformu, vy s nima nemáte stát na poriu, vy s nima nemáte dělat bohoslužby, vy se máte co? Vy se máte vyhýbat. To je velice jasné, říkám u 16. kapitole 17. verši. Druhý list Korinský, 6. kapitola 14. verš. Nebuďte zapřeženi do cizího jha s nevěřícími. To je mimochodem vynešení soudu od apoštola Pavla. Jsou nevěřící, tady rozsuzují, kdo jsou, nebuďte zapřeženi do cizího jha. Neboť co má společného spravedlnost s nepravostí, další jsou, a jaké je společenství světla se tmou, další jsou, je tma, já tu tmu rozsuzuji a soudím. Jaký je souzvuk Krista s Beliálem, další jsou, je tady Kristus a je tady Beliál. Jaký podíl věřícího s nevěřícím, další jsou věřící a jsou nevěřící, právě jsem to rozsoudil, rozpoznal, soudil. Jaké spojení svatyně Boží s modlami, další jsou věci, které jsou ve svatyni Boží a jsou věci, které jsou modlami. Vidíte to? A apoštol Pavel říká, že tyhle dvě věci se nemají míchat.
není možné smíchat službu svatému živému Bohu se službou, která je modloslužebná. Není možné smíchat biblické evangelium. A teďko dávejte dobrý pozor, tady je ten chyták. Biblické evangelium není o tom, že jsme spaseni z milosti skrze víru Pánu Ježíši Kristu. Biblické evangelium je o tom, že jsme spaseni pouze z milosti, pouze skrze víru a pouze Pánu Ježíše Krista. A když přijdete za římským katolíkem, on vám řekne, ano milost, ano víra, ano Ježíš Kristus. A to, na čem se točila celá reformace, kterou si tam na ten rok připomínáme před 500 lety, byla to, jsme spaseni pouze z milosti, pouze skrze víru, pouze Pána Ježíše Krista, a nebo je to víra plus, milost plus, Ježíš plus. A římský katolicismus je evangeliem falešným, který přidává ke Kristu a který přidává k milosti a který přidává k víře. A to je prostě, jak to je i dnešního dne. A pokud milujeme římské katolíky, pokud milujeme svědky Jehovy, pokud milujeme lidi, kteří jsou muslimové, pokud milujeme ateisty, tak je potřeba, abychom znali biblické evangelium, je potřeba, abychom rozsuzovali a je potřeba, abychom jim řekli, v tom vašem systému náboženském jste na cestě do pekla. K čemu jim pomůže tolerance? K čemu jim pomůže to, že příštích 60 let si s nima budete plácat po ramenu a dělat, že všichni věříme ve stejného Krista a všichni jsme na cestě do věčného království, když v moment, kdy zemřou, budou ve věčném odloučení, protože cesta, kterou následovali, nebyla biblickým evangeliem a nebyla pouze v Kristu, nebyla pouze z milosti, nebyla pouze skrze víru. A vy mi chcete říct, že lidé, kteří rozsuzují, a lidé, kteří přichází a upozorňují na to, jsou ty, kteří nemilují, a lidé, kteří jsou tolerantními a se všemi si plácejí po ramenou a řeknou, hlavně, že milujeme Ježíše, to je to, co nás jednocuje, jsou těmi, kteří skutečně milují. Přátelé, jestli to jediné, na čem máte stavět je, jestli někdo miluje Ježíše, potom mormoni s vámi budou v nebi. Potom muslimové s vámi budou v nebi, protože já vám můžu ukázat jednoho po druhém, kteří milují Ježíše. Máte jenom jeden malý problém. Ten Ježíš, kterého oni milují, není Ježíšem, kterého miluje tady a který vám zaznamená v písmu. Marie, která je spoluvykupitelkou, královnou nebes, nahrazuje Krista. Modlitby, almužny, odpustky, kající se skutky za mrtvé, proto abyste je dostali do nebe. Mše svatá, při které dochází ke znovu obětování Krista na odpuštění hříchů. Muslimové, kteří jsou zachráněni, spasení, protože věří ve stejného Boha, Boha Abraháma. Je jedno, že Ježíš je to jedinou cestou, hlavně, že věří v Boha Abraháma. Spasení, které není pouze z milosti, ale skrze skutky a skrze skutky. Pokladnice zásluh a spolupráce svatých na vaší spáse. To je římský katolicismus, to je falešné náboženství. A svátosti, ať už památky večeře páně, křest a ty další, které jsou nutné pro vaši spásu. Já doufám, že rozumíte a vidíte, jak tyhle ty dva systémy jsou naprosto odlišné. Boží evangelium, Kristovo evangelium a římský katolicismus. A já bych mohl pokračovat, máme soudit skutky tmy, Efeským 5.11, 1. Janova 4.1, máme soudit falešné proroky a falešné apoštoly, Zjevení 2.2, o tom mluví také. Ale to, co jsem chtěl vám přidat toho dnešního rána, je, že pokud jste někde slyšeli o tom, že nemáte soudit, tak nic není vzdálenějšího pravdy. To, co dělá zdravou církev zdravou, je, že rozsuzuje, že rozlišuje. Máme k tomu biblický mandát, to je to, co dělal Pán Ježíš, to je to, co dělal apoštol Pavel. A to, co nám Pán Ježíš Kristus říká, není, nesuďte, ale říká nám, nesuďte jako pokrytci. Nepřicházejte s tím, že chcete někoho ušlapat, urubat a povýšit se na něm tím, že ukážete, co on všechno dělá špatně. Ale přicházíte s láskou, přicházíte s trpělivostí, přicházíte v milosti. A ta otázka, ta aplikace potom je, jak s tím naložíte ve svém životě. Co by byly některé příklady toho, jak s tím naložíte ve svém životě? Já vám jich pár dám a budeme končit. Souhlasíte? A pak si máte nějaké otázky. Slyšíte kazatele, jak někde káže Niklika na konferenci mládeže a káže dobré biblické kázání, ale občas vyloží nějaký další jinak, než to, abychom ho vyložili.
Co je to první, co vám proběhne hlavou? Nejku. Právě jste odsouděné, právě jste se stali farizeje. Není to tak? Já. Nějaké možná úplně nepodstatné věci. Co když přijdete ke kazatelovi do kanceláře, protože tam potřebujete si nějakou tušku nebo nějaké věci na nedělní besídku a uvidíte, že na počítači je nějaký neslušný obrázek, jako opravdu neslušný obrázek. Víte, že ten kazatel posledních 20 let věrně zvěstoval Krista. Nikdy nebyl obviněn z žádný takovýhle věci. Co udělat? Ve svým mysli a potom, co uděláte ve svém životě? Odsoudíte ho, začnete ho pomlouvat a začnete prostě hříšník. A nebo se na jeho hrobě se začnete vyvyšovat. A nebo protože má dobrou pověst a nikdy se žádná taková věc nestala, tak budete očekávat to nejlepší. Přijdete za ním a řeknete, hele, prostě tohle to se stalo, byl jsem tam v kanceláři, máš nějaký velice zvláštní obrázek na tvým počítači. Ale mám rád dobrý důvod. Možná tam bylo jeho 3leté dítě, hrálo si na počítače a otevřelo stránku, kterou nemělo. To dává smysl. Rozumíte? Co když přijete do stejné kanceláře a načatujete kazatele, jak aktivně kouká na něco na počítače, na co kouká neměl. Naprosto jiná situace, že? To znamená, to, co já se vám snažím ukázat, je, že jsou různá množství těch situací. Co kdybyste měli sestru u vás ve sboru, která je věrná, která miluje Krista, která vždycky bere své děti za Kristem a vy vidíte posledních 5-6 let, jak slouží následuje Krista. A pak jedno ráno, někde před sborem, dítě zakoplo, něco se stalo a ona na něj vytekla, vytekla jiné, a se řvala. Co uděláte? Odsoudíte jí ve svým městu, no to je matka, koukneš se na ní. A nebo půjdete a hledat jako sestro, co děláš a dostane pár facek od vás. Jo. A nebo použijeme lásku, která překryje množství hříchu, protože tohle je naprostá výjimka, je to něco malého, rozumíme tomu, že každý řešíme a spoléháme se na to, že Duch Svatý usvědčí a ona bude činit pokání. Rozumíte to? Co se stane, pokud byste viděli stejnou sestru a v pondělí na mládeži, jak zve na své dítě, no na mládeži asi ne, ale na nějaké biblické, jak zve na své dítě, potom byste ji viděli za týden na konferenci, kde dítě ujídla, ona zase na něj zve, potom byste ji viděli v neděli ve sboru za další týden a najednou vidíte, že během jednoho měsíce, pětkrát, šestkrát, v jakýchkoliv situacích, tam byla ta stejná reakce od ní. Co to bude vyžadovat z vaší strany? Bude to potřeba rozsuzování, bude to potřeba vyžadovat soud? A právě pro mě v tenhle moment vy budete potřeba přijít a říct, hele, vidím něco, co se opakuje ve tvém životě a můžu ti nějak pomoct, rozumím tomu správně, zápasí s těmi věcmi a tady jsou nějaké věci z písma, které by ti možná mohly pomoci. To rozumíte tomu? Když přijde na to, co se učí za kazatelnou ve vašich sborech, když přijde na ekumenu, když přijde na všechny tyhle ty ostatní věci, potřebujeme rozlišovat, potřebujeme rozsudovat. Takže tak, asi by to chtělo nějaký teatrální závěr, ale já ho nemám. Děkuju, že jste tady byli, děkuju za vaši trpělivost. Pokud nemám ještě jeden seminář, očekávám, že návštěvnost bude lepší.